Zdravíčko, jsem tady s dalším dílem základů modovaného Minecraftu. V minulém díle jsme předvedli mech, který se dá přidat na brnění a zajišťuje automatickou opravu. A pak jsem začal s buildcraftem, kde jsme si ukázali, creeper se nás navštívil, kde jsme si ukázali jednoduchou automatickou těžní věc. A ta se zarazila na lávě. Já jsem minule říkal, že se zarazí na každé kapalině i na vodě, a to není pravda. Zarazí se na lávě a na ropě například, ale na vodě ne. Čehož se využívá, přepnu si ten hotbar, využijeme a pustím tam vodu, kteráž to by měla vyrobit obsidian, a obsidian už je těžitelný zase tímto zařízením. Ještě to tam nedoteklo. A už. Takže tak, tu vodu tam můžeme nechat, ono to těží i pod vodou. A vrazím tam, ne, takhle, to je zaplé. A vrazím tam tedy jedno uhlíčko a měl by nám tu za chvíli se vyrojit obsidián. Za chvíli moc ne, protože ono to kopání trvá, délka toho, za jak dlouho to tu konkrétní kostku rozbije, je právě úměrná tvrdosti. Takže jestli tam je teď obsidián dole, tak to bude chvilku trvat, než ho to rozkopne. Ale pořád je to docela výhodné, je to klíčka, protože anebo tam to tam nedateklo, přece jenom udělal to obsidian z toho místa, ale vedle ne, zůstala tam láva, že by nejde nic, co tak to vypadá bledě, energii to produkuje, ale nekope, aha. Takže ne, ta voda asi díky tomu, že tu je ten vrták, tak on zavazí té vodě a ona tam nevteče na ten kousek, kde zrovna to kope. Takže bych to demonstroval zase o řádek vedle. Vodu si vezmu a uvidíme, jestli tam bude vidět, že tam zůstala láva. Jo, zůstala. Ta voda se tam nedostane pod ten tenký, tím, že je to sloupec jenom 1x1, tak ta voda tam nemůže. Ale zkusím, dobře, já tam tu vodu vrátím a zkusíme posunout těžní zařízení. Ne, ještě udělám jinak, tady to dojelo. Ještě si vyrobím, asi si ho nevyrobím, klíč, wrench z buildcraftu. Vyrábí se takhle, zase stone gear a 3 irony, a mám tu dřevo i stone, nemám. A ten klíč slouží právě k manipulaci s těmi buildcraftovými zařízeními. Takže já si ho rychle vyrobím. Nechám si to tam, nechám 3 a jasně. Takže tyčky a nějaký cobblestone. Já už jsem ho teď vyčlenil bokem, už ho bylo hodně. Myslím, že má samostatnou bednu. A tím pádem kolečko. Jo, kolo a obložit. A máme kamenné kolo. A nějaké železo, železné ingoty. 58 ironů, jo. Tak, a jak to je? 3 železa doprostřed, kolečko, železo, kolečko, wrench. Tak. A wrench se hodí k tomu, že se s tím dá například snadno, normálně totiž, já se zase přepnu, kdybych to chtěl krumpáčem tady tu věc rozbít, tak to docela trvá. A když to vezmu tím wrenchem, pravý klik, ne, shift, taky ne, fíha, cože, to už nejde, pravý, levý, se shiftem, ne,
to jsem žil v domnění, že to takovým způsobem snadno jakoby vezmu, že to upadne. Teď zase zmizí celý ten vrták, protože jsem to rozkopal, no a teď to zalije vlastně i ten. Už je zalitá, takže to můžu zase vrátit zpátky. A mělo by to teoreticky, uvidím, co to udělá s tou vodou. Ta voda asi uhne, jakmile to začne kopat. Protože ten vrták je vytlačí, ne? Jasně. Ale tak to nám až tak nevadí. Tam je podstatný ten, jenom že pod tím obsidiánem bude zase další láva, takže to jo, hned se zase zastaví. To je jenom malá ukázka, že se dá teda těžit obsidián, a což může být výhodné, protože ten mining well v něm je obyčejný železný krumpáč, nikde žádný diamant, a přesto by měl umět těžit obsidián. Takže je to způsob, jak teoreticky, když byste byli v nouzi a opravdu potřebovali někde z počátku hry těžit obsidián ještě v době, kdy nemáte diamanty, tak takhle složitě by to šlo. Akorát, že vzhledem k tomu, jak je obsidián, jak se obsidián vyskytuje, že se nevyskytují nad sebou obsidiány, ale spíše vedle sebe, protože když zalijete lávu, tak se to nedostane na tu spodní lávu, dělá to vždycky obsidián jenom z té horní vrstvy. Takže a možná už to dokonce opravili a už to obsidián nekope, že by. Vypadá to tak. Přitom podle Wiki a různých dalších zdrojů právě by to obsidián kopat mělo. Tak asi už tuhle tu klíčku odstranili. Nebo kope to tam... Jak to vypadá? Ne, je tam obsidián všude, že jo? Jo. A řekl bych, že ho to nekope. Aha. Tak vidíte, tak jo. Takže na obsidiánu buď, anebo to může být, že to vyžaduje tolik energie na prokopnutí toho obsidiánu, že to nezvládlo ani na jednu celou, to se mi nezdá, jedno celé uhlí. Ještě to zkusíme jednou, ale myslím si, že z toho nic nebude. Takže obsidián nejde, kecal jsem. Obsidián půjde až tou lepší verzí potom tady toho kopání. Dobře. Tak tady jinak jsou nějaké výsledky, co to vlastně vykopalo za tu dobu, co jsme se neviděli. A budu pokračovat tím, že vyčerpáme tady tu kaluž žumpy. A na to se ještě podívám, protože teoreticky bychom to mohli zkusit, je creeper. My jsme to mohli zkusit. Vyčerpat do jiné díry, jakoby. Přemýšlím, jak to uděláme. Tady je těch kostek takových asi hafo. Navíc to má hloubku, to má několik asi kostek hloubky. Že řekněme třeba 50 kostek, že na to z toho vyčerpám, nevím. A no dobrá. Udělám si tedy skleněnou nádobu. Mám nějaké sklo, nakonec ještě budu muset, jo, mám. A myslím, že, jak se to, takhle, jo. Z toho vznikne tank z Buildcraftu taky. A celý nádrž po česky. A tank, jo, to nepíše, do něho by se mělo vejít 16 jakoby bakitů, 16 kýblů kapaliny. Takže jich budu potřebovat asi docela dost. Těch tanků, no, vyrobím 4, tedy víc skla zatím nemám a za chvilku je noc, tak půjdu spát a jdu se podívat, jestli náhodou obsidián, ale to asi ne, je tu, vykopalo to obsidián nakonec, takže trvalo to, ale jo, vykoplo ho to a teď už tam zase bude láva a tudíž to už zase dál nepůjde, ne, jo, no. To je komplikovanější. Tak, takže a teď si můžeme ukázat teda, já to schválně nerozbiju kostku, ale rozbiju to jedno pod ní.
ten vrták. A ty vrtáky tady zůstanou. Teďka můžu vzít tu kostku a klidně si ji sebrat, samotný ten těžák. Pojď. Tak. A na tu kostku se dá stoupnout a dá se využít, oj, to jsem přehnal, dá se využít k sestupu potom dolů. Vidím, že je docela to, a tam nechci. Tady jsem byl, takže, aha, jo, tady se dostanu, dobrý. Takže zpět, jo, dá se využít, ona je hodně měkká, ta roura, které jsem slizal dolů, ale dá se využít k cestě dolů potom. Ona tam zůstane, pokud se nerozbije přímo ten mining well, ale rozbije se ten vrták. Tak, takže a tohle všechno, no ty trubky tu zatím můžu nechat. Doufám, že to nespadne do té díry, tak to tu necháme zatím všechno a je noc, já si jdu lehnout na chvilku. Cože? Co to na mě zkoušíš? To znamená, že jsou blízko potvory? Nebo co? Dívám se, že Bet teďka je podle nich Dragon a Api. Což je mod. Ještě k tomu je divné světlo, že on je dneska. No jasně, rudý měsíc. To budou chodit příšery o to víc, jestli se nepletu. Kde jste, kdo? Pojďte. Že by nešlo spát přes rudý měsíc nebo něco takového. Tam jsou zase ti endermeni, tak já bych je mohl poškádlit. Když mám ten cool meč a cool brnění na ně. Pojď. Oba jsem naštval. To snad ne. To nebylo v plánu. Ty jo. A ještě zombíka vidím. No a stihli mě docela. A uvaď, půl srdíčka, tyjo. No. A další zombík, já se jdu schovat. Protože to bych asi nevyhrál s půl srdíčkem. Další, tak pojď taky. Místa je tu dost. Jsem tu někde, jo. Pojď. Jojda, brnění. Uf, 31 XPček, pěkné. Už bych mohl enchantovat. Jo, to červené světlo je zajímavé. Už je další. Jej. Co to zase z něho vypadlo? No jasně, creeper. Jdi pryč, co si zač? Já tě zabiju. Můžeš nějak ubližovat? Entity, random things. A je pryč. Tak jsem asi ho měl zavčasu zabít. Dokud byla příležitost. Ty jsi taky pěkně vybrněný, co to máš? Oni vlastně jsou vybrnění, protože právě myslím ten Red Blood Moon, krvavý měsíc, tak oni pak se objevují drsnější vyzbrojení, jestli se nepletu. Ovšem s tím creeperem nevím. Vystřelíš, nevystřelíš, a co creeper? A my jsme se zatím mohli podívat, jak se vyrábí čerpadlo. Já tu nemám, mám tu crafting, takže když bychom dali pump, protože budeme čerpat tu, jak jsem říkal, tu žumpu. Tady je pump z Buildcraft Factory. Ten Buildcraft je rozdělený na podmody, jakoby. Či jak to říct. Tak a pumpa je, stačí ten mining well a ten tank dohromady spojit a máte pumpu. Aha, takže to sice je, takže mining well a tank. Easy, mám pumpu. Ale přišel jsem tím panem jenom
teda jenom přišel jsem o ten tank, nebudu mít kam dávat to, co vypumpuju. A další věc je, že potřebujeme trubku, kterou to vypumpované poteče. A zatím jsme znali transport pipe, to je trubka, která přenáší věci. Ale pak je tu fluid pipe, jo. Je tam uvedeno, kolik milibaketů za tyk vlastně přenese taková trubka. A zase podle toho, z čeho ji vyrobíte, tak je různě rychlá. Nám by stačila cobblestoneová například. A to se dělá z té transportní, plus se k ní dá pipe sealant, což je věc, která se dá dělat buď ze slime ballu, se dívám, slimy myslím ještě nemám, a nebo z kaktusového greenu. Čili kaktus upražit a vznikne, že jo, kaktus green, a kaktus green pak se převede na pipe sealant a pipe sealant se přidá k transportní trubce a on s ní udělá tekutinovou trubku. Transportní trubky už mám vyrobené, ty jsou tam venku, je vás tu hodně? Jo, je, to jsi ublížil z takové výšky. Další, jumpni si, no pojď. On to zvládl, brcha. Jsi tu? No, já jsem si říkal, stihl to, zrovna jsem chtěl uhnout. Ještě jeden, ještě několik podle zvuku, zleva, zprava. Nebo ne, to se tak, jo, je tam. Pojď, už naštěstí je ráno. Auva. No vidíš. Tak. Takže tady si vezmu ještě i ty trubky, protože ale... se mi budou hodit právě na ten... Tady to něčím ještě zavřu, ať mi tam nepadají věci. Tak. Protože si je teda přeměním na ty... tekutinové. Tak, je to něco zajímavého, to pak si odnesu, když tak. A ještě jsem tam slyšel někde sice lučištníka. Dobrý. Takže upečeme 8. Je, hele, tady máme dobrutky. Tady nic není. Tak dáme 8 těch upéci. A zatím tu můžu umístit čerpadlo. Čerpadlo dám třeba zde. A kde ho máme? Tady. Takhle se tam dá nad vodu. Ještě bych to mohl udělat. To mi tam spadne, co teďka? Nebo tam spadnu já, no super. Tak se ho tam obětuju, au. Já ho chci dát ještě o jedno víc, víš? To doufám přežiju. Dám ho tady, tak. A z něj vyjede trubka, myslím, že teď rovnou, jo. Jakmile ho dáte, myslím, že když ono detekuje, že někde pod ním je kapalina, tak může být klidně někde na obloze vysoko a ono vysune dlouhatanskou trubku, kterou to bude čerpat. No a pak teda klasicky k tomu musíme dát motor. K motoru páčku. A potřebujeme to, co bude čerpat, tak někam odvádět. A to bude právě trošku problém, si myslím. Uvidíme. Zase musím navázat asi dřevěnou trubkou nejdřív. Jednou a pak můžu dát ty cobblestoneové. Tady máme 8 kaktus greenů, tak tady máme dřevěnou trubku. Jo, ještě se to musí, jo, tak jasně, to jsem upražil, to mám kaktus green a z kaktus greenu teprve vyrobím pipe sealant. Já to přeměním celé, to se stejně bude hodit. A teď teda trubka plus sealant a je z toho wooden fluid pipe. Tady je wooden transport pipe. Tady je wooden fluid pipe. Píšou tam, že to je extraction pipe, jo? Je to trubka, která právě vytahuje z těch
z těch kostek věci vlastně. Proto se jí musí začínat, jakoby, proto musí být první ta dřevěná, protože ona jakoby, je výstupní a na ní už se pak může napojit, co bude třeba. A tady si změním všech pět a zkusíme, kam to dosáhne. Problém je, že když to začnu, že moc daleko se nedostanu a já potřebuji, aby to nezavazelo, to je ten důvod, proč to dělám, že jo, že mi to zavazí ta kaluž, abych tu mohl stavět svůj dům, ale nemám vlastně dostatek trubek, abych se dostal dostatečně 4, 5, ne, ještě tady tak. No, ale budíš pro výukové účely, řekněme. Teď na to přiděláme nádrž. Oni se dají takhle na sebe stekovat. Teď to ukazuje 0 z 16 tisíc, že to má 16 bakitů, se do toho vejde. Takže do těch tří se vejde 3x 16, myslím, že 48. A nenapojilo se to, takže řekl bych, že tady musí být taky dřevěná trubka nakonec. A vidím creepera. Dřevěné trubky, všech trubek se vyrábí 8, takže někde musí být ještě zbylých asi 7. 7 trubek si myslím, ale nezdá se, u sebe je nemám, v kapsičkách je mám, aha, teda v knapseku. Dobře, takže ještě dřevěnou výstupní asi a zbyl mi ještě jeden, tak ještě si to prodloužím o jednu kostku, tak. Dřevěná a cobblestoneová, tudíž tady to všechno zase ještě rozflákám a ještě o jednu posunu. Nevýhoda těchto nádrží buildcraftových je, kromě jiného, je, počkat, je to správná, je to wooden fluid, jo, je v tom, není to ten creeper, že když je v nich kapalina a vykopuje, tak ta kapalina se ztratí. Nerozbije se sice ta nádrž se nerozbije, jakože nezničí se, ale bude prázdná. Takže takhle máme nádrž, ona se pak dá, jak říkám, nadstavovat dál a dál, takže zkusíme pustit, dáme tam uhličko a ono by to mělo začít, jo, tady je to vidět, jo, kapalina už se z toho tlačí. A tady to začne, dívejte, od konců už to mizí, už to vysává pryč. Takže uvidíme, co se tam vejde, jestli se to tam vejde. Mělo by to dotéci, nedoteče, aha, jak to. Ho. Naplnilo to trubku, ale do toho se tomu nechce. Proč by ne? Já si myslím, že to by mělo fungovat. Když se to začne zahřívat a zase skladňovat, protože teď to čerpadlo je naplnilo trubku a už nečerpá, takže neodebírá energii a to už jsme viděli minule, že když jede na prázdno ten motor, tak se zahřívá. Jinak díval jsem se do konfigurace a je vypnuté vybuchování těch motorů, takže jenom zhoří, když by se přes těch 200 stupňů dostal. Proč to tady nechce pustit? Zkusíme dát jinak tu, třeba takhle. No a to jo, to vypadá, že to tam... Ne, nacpe? 660, jo, nacpe. A proč ne takhle? To je zajímavé. To jsem fakt přesvědčen, že by to mělo jít. No dobře. Takže to dáme takhle divně tady. Ty nádrže takhle. Tedy. Zdá se, že se, no... Horko těžko, ale jo, 3180, tak co, funguje to, nebo jak to teď je? Čerpadlo nečerpá, se mi zdá. Krava asi se dostala jako bug ven. Že by to nezvládalo čerpat nahoru, ale to si myslím, že šlo.
to funguje, tady je to nahoře, že jo. Zajímavé, teď to prostě stojí a nečerpá. To zkusím vypnout, zapnout, to jsou radosti. Tady na zhromážděnu je, ale to čerpadlo to nechce sežrat, protože má plný a nevím teda, zajímavé. Tak tedy zkusíme to ještě jinak. Kam bys, tak jako ne, to je blbost. Tady teda to, no teď to funguje, předtím to tam nechtělo téct. To je zvláštní, ale jo, 17, jo, tam nahoře 2000, 16 000, 2500 a tak dále. Tohle teďka, když rozbiju, tak se z toho ztratí. Jo, mám dvě prázdné, zase dva prázdné tanky. Z nich se ztratilo ten obsah tím, že jsem ho vykopal. Ne, nechci. No, ale to je celkem teda neúspěšné. Přibývá ještě? Nepřibývá, zase konec. Přitom energii to nežere. Tak to mě teda dostalo. Že bych musel teda jít níž. To jsou nějaké novinky, zase v nové verzi. Dělá to něco? Ne. 4075 a nic se neděje dál. To vyčerpá kousek a pak to zůstane. Tož, co blbneš? Čerpej. Divné. A že by tam teda neměla být dřevěná, protože dřevěná je vstup většinou, jakože, takže my chceme spíš výstup, ale čudné. Zkusíme to takto. 300, 500, 700, 900. A zase tam nateče kousek a zastaví se. Nebo to teď bude lepší. Už vypadá lépe, tak možná to byla ta dřevina. Tady bylo 4000, už je tam, jo, tak jo. Tak to byla ta dřevina, která to zase možná nějak vytahovala zpátky. Nevím. Nejsem si jist, tak teď máme tady zásoby, jo, už to čerpá, asi pravděpodobně, tady by teda mělo, ale tady je nashromážděna a pomalu si toto čerpadlo bere, tu energii nebere, jo, bere. Je docela nějaké šetrné, nebo spíš ta trubka je možná, že to trvá přes ní, že má malý průtok, ale tady to přibývá, takže jo, funguje to. Už je zase noc, tentokrát není červený měsíc, tak schválně si mi to dovolí se vyspat. Já si myslím, že ne, že to je nějaký konflikt módu. A jo, aha. Tak to bylo tím červeným měsícem, to jsem nevěděl. Takže tady to pokračuje v čerpání. Já se tu postavím a nechám to natočit a pak to zrychlím. Ještě se otočím, aby bylo vidět na ty nádrže, jak se to přesouvá. Tak a máme vysosáno, nebo přesněji naplněné nádrže do plna 48 000 ze 48 000. No a jelikož jsem to dělal spíš tak demonstračně, než bych to potřeboval ten switch, tak já jeden ten tu nádrž rozbiju a zase ji tam vrátím a tím ji vyprázdním. A ještě to teda bude moci pokračovat ten zbytek. To už by mělo vyjít, tady jich 16 nebude, těch zdrojových kostek.
Nevím, jestli, a jo, ještě to teče, jo, jestli tady furt ještě je energie, takže by to ještě mělo vysát. Jo. Myslím, že to půjde. Vysušíme bažiny, jak to tu vypadá, to dno. Dobře, tak sosej. Moc se tomu nějak ještě furt nechce. Už to asi taky nemá energii, tak já tam dám už jenom teďka asi dřevo, protože uhlí je asi zbytečně moc. Zkusíme to jenom tyčko, jo, je to pryč, hotovo. Tak to jsem tam nemusel dávat, zbytečně jsem teď zatížil motor. No a zbytek by to ještě mohlo dotéct, jo, z té trubky pryč. Ale toť tedy princip čerpání a čerpadla. Takhle se dá pracovat, kdyby to byla voda dostatečně velká, jakože tím pádem nekonečná voda, tak se dá nekonečně čerpat vody neomezeně. Jo, ono to vyčerpá tu jednu kostku a ta kostka se zase obnoví, protože to je nekonečná voda. Ten princip se tam dá uplatnit. A když teďka to čerpadlo, já zkusím schválně ten klíč, protože ani tak, ne, zajímavé. Tak klíč neklíčuje. Ale mělo být s ním jít otáčet, ani to ne. Otáčet ty motory, Tak nic, tak zapomeňte, co tvrdím. Když to zruším, tak se zruší i ta násoska a všechno. Tak. Takže jsem si udělal místo, tady to můžu zrušit pomocnou tablem kvůli tomu, aby bylo vidět, že se z toho vysouvá ten sosák. Kdybych to dal těsně nad vodu, tak to nebude vidět. Tohle to tu můžu zatím nechat, kdybych na něco potřeboval switch. A jinak vlastně přenosné nádrže, které se dají přenášet i s tím obsahem, jsou ty nádrže, které jsou v peci. Že jo, tady ta skleněná věc, vlastně seared glass, tak tam je dokonce, myslím, když se to takhle nechá najít v tom seared, a jo, tady je zase milion mikrobloků. Seared glass, třeba tady ten, tak je tam keeps any fluids it has when harvested. Čili ten se dá vykopat a zůstane v něm, ta kapalina. Ale zase se tam vejdou jenom 4 kbelíky, zatímco do tohohle se vejde 16. A kdybych měl mít tolik, aby tam ty 4 kbelíky rozmístil, tak to by vlastně bylo 4x víc, 16, jo, 4x 4 je 16. Takže bych potřeboval 12 nejméně a víc, protože jsem už dvakrát, myslím, rozbil, abych získal místo, takže prostě hodně těch jednoduchých nádrží, kdybych si chtěl někam odnést pak ten switch. No, takže necháme toho pro dnešek, čerpadlo čerpalo, viděli jsme trubky na kapaliny, které se vyrábějí s pomocí těsnění z kaktusu a to by tak zatím bylo vše. Mějte se.